Nazdar feláci a felačky, vítám vás u další epizodky Wild Driftu, no a nebudeme to zdržovat, uvidíme se v draftu. Tak jo, vypadá to, že náš tým není schopný se dohodnout, kdo by měl jít AD carry, protože to máme dva jungle mainy. Já jsem teda s Malphitem na topu, Malphita jsem vzal kvůli tomu, že jdu do blindu, nevěděl jsem, co proti mě piknou, vypadá to, že proti mě bude Jarvan, a nebo je možný, že je to Gragas na topu? Aha, tak to bude Camille na topu. Jo, to je docela dost v pohodě matchup. To by se měl relativně možná i vyhrávat a možná by jsem se mohl z té linky odníst nějaký ty killy a mohlo by to dopadnout fajn. Takže se uvidíme ve hře. Tak jo, jsme ve hře, no a na topu teda Camille, takže uvidíme. Uvidíme. Měl by jsem to vyhrát, tu linku, rozhodnopádně, takže pokud nic neposeru, tak by to měl být hodně v pohodě matchup. Navíc chci jít spíš trošku do APčka, abych měl větší prostor to nějak potáhat, takže budu mít nějaký ten damage. Hrotka první samozřejmě, díky ní máte brutální sustain a prakticky nejde ta linka prohrát, když ji postavíte jako první item. Pak možná půjdu do Liandry, ať mám víc HPček, i když ona dává procentální HP damage, takže možná to ne. Možná tam rovnou potom narvu Rabadon. Uvidíme, záleží, jak se bude dařit mému týmu. By bylo dobrý zůstat na lince co nejdýl. Pak se rovnou backnou pro tu Hrotku. Ona už tu každou chvíli bude. Což ale... Tak to já jdu do píči, mějte se hezky. Tak, sice jsem bez ultiny, ale aspoň jsem živej. Tak, velice roztomilá Jarvan. Docela divím, že je Jarvan tady, jo, protože za minutu je drak a genkuje se nám botlane. Že nechápu, a mohl jsem to očekat, tam ho začínal dole. Očekám Melba na lince, my bad. Au. Já nemám ultinu, že jo, takže já na ní nemám pressure. Hlavně ona už má Sheen, když ta svůj nákup ještě nemám, ale já mám nižší cooldown. No ale tak jakoby, co děláš? Přežiju to? No, dobrý. Nechci se jenom vymluvat čistě na spoluhráče, jo, ale upřímně nechytal jsem nejostřejší tušky v penále do svého týmu. A nějakým způsobem se to projevuje i v této hře. 2-8, no, co si budem? Do prdele. A tak, nemusí být všem dům konec, že ano? Třeba to ještě dopadne pro nás dobře. Že co děláš? Takhle ty trady nevyhraješ. Ale ještě jeden trade a mohl bych ji all-innout, actually. Akorát, že ona tam borůvky. To je to blbý, no, takže se vrátí a už nebudu mít tak ubráno. A tak mohl bych si ji pouknout, že ano? Já trošku mám strach, že Jarvan páfuje. Ne, nepáfuje. Na midu. A teďko tam půjde ta Camille. No jasně, že tam jde Camille. Tak bacha. Bacha hoši. Tak nic. A tu Camille jsme mohli zabít, co? Ne, nechce se mi úplně flashovat pro ní. Lee si ne, ty Magore. Tak na to seru, kámo, když si záborůvky. Na to kašlu, kámo, na to kašlu. Dobrý, hele, jdu nahoru zpátky. Se mi tam pálí farma. Se mi úplně nejvíc nelíbí. Přestaňte je fightit, jo. Pouštíme, kámo. To budeme muset pouštět, protože tady je Gragas. Ne, není to Gragas ještě furt. A my tam je Vizi, já nevím, proč jsem ten nejde ten Aurelion Sol. Fakt nechápu. Aha. Dobrý. Kde jsem měli, tak ignitnem ho. Kde jsem Gragas, bacha, kde jsem Ezreal, no tak na to kašlem, dámo. Good job, Lee Sin, ale bohužel chcípl. I vole, ten Ezreal 5-1, no to je nechutný. Žádnej surrender do háje, tady se hry dohrávají a ještě se otáčejí. Ale než bude zdrhat, tak malá píče. Každopádně ona je tady v keři, ne? Určitě je tady v keři, protože ta Eiri šla odsud. Tak já to vyhraju tenhle fight, já mám ještě ultinu. Počkat, potřebuji. Tak teď mi to hezky dodžila, ale ji zapálím. Čus. Čuču, schoř ty svině. A máš to. Tak, dobrý, ona mi dost šikovně dožila moje Ečko, že jsem jí bohužel nevybarstil hned. Ale teďko se stáhnu, protože jestli ten Gragas není úplný kretén, tak sem půjde. No víte, kdo myslím, prostě jejich AD carryčka je nahoře, což je výhoda, protože teď bychom je mohli vyfightit díky tomu a vzít aspoň toho draka. Pojďte toho draka, co bys děláte? Proč to chaseujeme? Proč je chaseujete? Proč je chaseujete? Proč nejdem toho draka, když máme přesilu? Dobře, whatever, ale když to vyjde, tak dělejte, co chcete. Fajn, beru, ok. Ale ultiám za reset, pak bych mohl skákat po Ezreelovi. Nehaňtěte ho do prdele a pojďte draka. Ježíš Maria.
Ježiš, vy jste ocasové, do prdele. Dobrý, tadle je dead. A je tu někde pan Ezreal ještě. Čus. Kámo, tak ty seš zmrt. Ty vole, ne... OK, unlucky jak prase. Extrémně unlucky. Extrémně unlucky. Extrémně unlucky. Že měl hourglassky. A doha je. Yikes. Tak to mě posralo, no. Já jsem počítal s tím, že mu dám kveč. Měl jsem se na to vykašlat, měl jsem se na to pak vykašlat a jít prostě pryč, no. Oni ani nevzali toho draka. Jo, počkej, chcípl Lee Sin. Actually bych tomu třeba jebnu do té Janny, která mě pěkně sere. Počkej, aha, ona o něco kdo ví. Kamo. Fuck off, prosím, děkuju. Jo, to se ti to hraje, vidíš, seš feedlej, ty demente. Můžu umřít? Děkuju. 1000 goldů v mojí kapse. Tak, to jsem měli. Tak, no jo, no, nemám žádný armor, nejsem moc tanky, spíš dám ten AP damage. Ach jo. Dej ta laning face bar delší. Tak by si s ní víc zatancoval s tou Camille, a... Kamo, proč? Se necháváte chytat. Dobrý, aspoň jste ji zabili, beru. Tak se hlavně držte. No, we're on dead, nevadí. Se dělat. No to jsem teda zaultil fakt geniálně, já jsem absolutní opice. Dobrý, tak já stejně chcípnu, že? No tak to je perfektní. Kámo, proč berete tak špatný fighty? Ježíši Kriste! Ah, to bolí, OK, tohle bolí na pohled. Tohle fakt bolí na pohled. Tohle fakt bolí na pohled. Ach jo. Ach jo. Proč zbytečně fajtíme prostě? Kdybychom to brali v klidu, hezky se nafarmili, všechno v pohodičce, tak by ta hra vypadala úplně jinak, ale ne, my fajtíme furt, tak to tání psychopatí. Jakože, já nevím. My prostě prohráváme. Fakt je nevindáme ve fajtu a vy je hantíte. Jako, nejspíš jste počítali s tím, že tam najdete nějakýho troubu, co je tam úplně sám, ale... Ty vole, jaká je šance. Tak, hlavně to siege minuje, ne, potřeba zabít ani dřív. Že nám strašně rychle pušli middle... Kámo! Nevadí. Protože nám strašně rychle pušli midvěž a teďko Janna split pushuje botlane, protože tam nikdo není. Kámo, co ten Blitzcrank dělá? Může netrolit, prosím. Teď jsem pocit, že tu Jannu ani nebarsnu. Ta Janna má víc AP než já. To je krásný, ty vole. Ale, nevím, proč teď nikdo nedefuje to plane. Jakože, what the fuck, kámo, může někdo jít? Ty jste úplně slepý? Teď nám to endnou! Ježiši Kriste, co to je za tým do prdele? Kámo, to si děláš srandu, ne? Ježiš, to si děláš Wow. Tak to je fakt mazec, kámo. To je... Fakt hustý. Fakt... Dobrej mač. Nevím, co bych tomu řekl asi. Nevím. Nevím, do prdele. 0-5, 3-7, 7-7, OK, 1-7. Literally, jako OK, nedal jsem zase takový damage, ale... Kámo. Odezdat tolik zbytečných killů. Každopádně, vzhledem k tomu, že se držíme zlatýho krásného pravidla, který jsem já sám vymyslel, že budu točit jenom jedno video denně a holt to někdy dopadne dobře, holt to někdy dopadne blbě, co se dá dělat, ne každá hra jde vyhrát, tak tady budete mít tuhle hru. A nejradši bych celý tohle smazal a natočil to znova, ale to bych mega nestíhal, takže tady máte tuhle hru. Doufám, že jste se zasmáli, pobavili, přiučili, jak nehrát Wild Rift a uvidíme se příště. Samozřejmě můžete lajkovat, komentovat nebo dát odběr, pokud ještě nemáte. A nebo se podívat na nějaký další moje videa, co mám na kanále, ve kterých se mi třeba i povedlo vyhrát. A v popisku je náš Discord týmový, takže se tam určitě připojte. Zároveň tam v odkazu můj Instagram, na kterém je veškerý info ohledně videí na kanále, pokud něco nevychází, pokud má vidět něco novýho, blá, veškerý důležitý věci tam na Instagramu. Takže pokud vás zajímá tenhle kanál a zajímá vás veškerý info ohledně něj, tak mrkejte tam. A já už nebudu protahovat outro, protože už teď má podle mě třeba 2 minuty, takže hej, check, laude, čus, high five a jo. Uvidíme se příště, do té doby se mějte krásně a nazdar.